My se podíváme, jak na tom vlastně v té České republice jsme po ekonomické stránce. A to nám řekne v převzatém pořadu Tomio Okamura. Je to převzatý pořad z jeho YouTubeového profilu. Česká republika je v ekonomických ukazatelích mezi nejhoršími státy v Evropě. Fialová vláda ničí náš stát. Značně proinflační charakter má chystaný tzv. Vládní v uvozovkách konsolidační balíček, který počítá se zvýšením DPH, tedy zvýšením daně z přidané hodnoty u mnoha druhů zboží a služeb. Vládní konsolidační balíček dle nedávno zveřejněné prognózy České národní banky rovněž sníží v příštím roce dynamiku růstu české ekonomiky o 0,9 procentního bodu, což znamená pro naše hospodářství ztrátu zhruba 70 miliard korun. Zejména kvůli nižším příjmům domácností v důsledku vládou navrhovaného zvýšení daní a povinných pojistných odvodů. Vysoká inflace, propad reálných mezd a důchodů, pokles životní úrovně občanů a celkový hospodářský pokles jsou jednoznačně zapříčiněny především ekonomickým diletantismem a neschopností Fialovy vlády. Ať to vezmeme z kterékoliv stránky, naše země je ve všech statistických ukazatelích ve srovnání s ostatními státy Evropy na nejhorších příčkách. Zdražení energií, pokles reálných mezd, inflace, pokles průmyslové výroby a stavebnictví, nebo ať mluvíme o výpadcích v zásobování léky, počtech dětí bez pediatra, počtech lidí bez stomatologa a tak dále. Hnutí SPD má naopak jasné recepty, jak na snižování inflace, tak na obnovu hospodářského růstu. Je třeba zejména výrazně snížit cenové stropy na energie. Dočasně zavést nulovou sazbu daně z přidané hodnoty u základních potravin a zásadně snížit marže obchodních řetězců a rovněž snížit daňové zatížení zaměstnanců a živnostníků. Fialová vláda, která český stát ekonomicky ničí, musí skončit. Hnutí SPD je připraveno se podílet na příští vládě svými odborníky při řešení problémů, do kterých Českou republiku a naše občany přivedla současná vláda pětikoalice s premiérem Petrem Fialou z ODS v čele. A nyní se podíváme na Gatestone Institute. Máme zde článek ze 17. srpna 2023, tedy ze včerejška, který napsal J.B. Shurk s názvem Velký reset, plán na zničení svobody, inovací a prosperity. To je velmi důležité téma. Takže čtu, jak mohou národy dosáhnout bohatství. Mnohé jsou obdařeny bohatými přírodními zdroji, jiné dobývají cizí země. Některé národy se specializují na jedinečné obchodní dovednosti a řemesla. Dřevo, těžba, rybolov, cukr, rum, narkotika, bavlna, hedvábí, zemědělství, dobývání, obchod s otroky, výroba, ropa, průmysl, bankovnictví a tak dále. V závislosti na století a regionu dosáhly národy obrovského bohatství různými způsoby. Všimněte si, že žádná země se k prosperitě nedopracovala, takže pouze tiskla peníze a zdaňovala své občany. Skutečné bohatství nelze vykouzlit jen tak ze vzduchu. Musí existovat uznávaná hodnota toho, čím se naše země a její občané zabývají. Jeden zdroj národního bohatství však všechny ostatní převyšuje. Inovace. Společnosti, které využijí schopnosti lidské mysli vytvořit něco nového a hodnotného, neomezeně bohatnou. Na rozdíl od kvantitativního uvolňování centrální banky a dalších měnových nástrojů nebo triků, je lidský mozek tím skutečným strojem na tisk peněz. Ať už inovátor změní stávající zemědělské,
těžební nebo výrobní techniky, aby zlevnil a zefektivnil výrobu, nebo vynálezce navrhne něco zcela jedinečného, vznikne hodnota, která ještě včera neexistovala. Inovace je magický nástroj na vytváření bohatství. Jestliže inovace produkují bohatství, tak proč nejsou bohaté všechny země? Příliš mnoho zemí bohužel nedokáže inovátory dostatečně ocenit a jejich inovace cíleně podporovat. Bez základních vlastnických práv, silných společenských institucí a spolehlivého právního systému mají potenciální vynálezci jen málo podnětů k vymýšlení něčeho nového. A lidé bojující pouze o své přežití nestrácejí čas, práci ani zdroje na projektech, které nenabízejí žádnou solidní vyhlídku na okamžitou odměnu. Žádnou motivaci k inovacím nemají ani lidé pracující jako sluhové státu v rámci centrálně řízené ekonomiky. Lidské inovace mohou skvétat pouze tam, kde se snoubí soukromé vlastnictví a osobní svoboda. Svoboda je tou tajnou hnací silou inovací, které přímo kouzelně produkují bohatství. Když ekonomové spočítají výši ročního HDP, aby zjistili, zda národní ekonomika roste nebo klesá, stávají se inovace kvantifikovatelnými. V tomto čísle je něco, co zahrnuje lidskou vynalézavost, osobní svobodu a vlastnictví majetku. Ekonomické inovace tak přímo odrážejí situaci obyvatel v kterémkoliv okamžiku a poskytují měřítko svobody dané země. Liberalismus, politická filozofie zahrnující přirozená práva, omezenou vládu, volný trh, politické a náboženské svobody a svobodu slova, to vše propagované a chráněné nestranným a spravedlivým právním státem, tuto základní pravdu vždy chápal. Svoboda a vlastnická práva plodí kreativitu. Tam, kde jsou obě tyto hodnoty náležitě ceněny, vytvářejí skvělí spisovatelé, umělci a vynálezci nová díla, která by jinak nevznikla. To je důvod, proč se ve středověké Florencii zrodili najednou jak moderní bankovnictví, tak i evropská renesance. Osobní svoboda vytvářet, stavět, investovat a vlastnit majetek generuje pozoruhodné množství inovací a ohromné národní bohatství. A naopak, když dnešní centrální plánovači horují pro společenskou, rozuměj socialistickou, kontrolu nad trhy a nahrazení práv jednotlivců kolektivními právy a svou agendu nazývají progresivním liberalismem, tak cynicky podvracejí historický smysl liberalismu. Z poznání, že svoboda dané země přímo ovlivňuje její bohatství, vyplývá ještě pozoruhodněji pravda. Každá země, která nedokáže přijmout a chránit lidskou svobodu, bude díky tomu pořád chudá. V zemi, jejíž instituce nerespektují vlastnická práva a jejíž zvyklosti si neváží svobody, se inovacím nedaří.
Z tohoto důvodu mají země velkou motivaci k postupné liberalizaci. Pokud se ale k postupné liberalizaci nedopracují, tak se rychle stanou finančně a vojensky zranitelné vůči inovativnějším a bohatším zemím. S ohledem na tuto jednoduchou pravdu klasičtí liberálové vždy chápali volný trh jako bránu k lidské emancipaci. Jinými slovy, ekonomický vlastní zájem nakonec vede k posilování lidských práv a svobod na celé planetě. A teď, když toto všechno v zásadě víme, jak to, že dnes existují organizace, jako je Světové ekonomické fórum, prosazující radikální velký reset západní společnosti, který plánuje spoutat volné trhy nejrůznějšími regulacemi a zároveň soustředit moc do rukou malé mezinárodní kliky centrálních plánovačů ze svých vlastních řad. Jak by slibování budoucnosti, kde lidé nebudou nic vlastnit a budou šťastní, mohlo přispět ke svobodné a produktivní společnosti, nebo dokonce šťastné společnosti? Jak může budoucnost, v níž veškerou energii kontrolují mezinárodní řídící orgány a nadnárodní korporace, poskytnout jednotlivcům institucionální stavební kameny pro neomezené inovace? Jak mohou zemědělci uživit rostoucí a prosperující populaci, když západní vlády nadále dusí zemědělskou produkci prostřednictvím regulací a vyvlastňováním soukromých pozemků pro veřejné použití? Odpověď na tuto otázku je na bíledni. Agenta WEF, tedy Světové ekonomické fórum, podporuje radikálně antiliberální programy, jako je používání umělé inteligence k cenzuře disentu, regulaci svobody projevu a dokonce k mazání myšlenek z internetu. Snahy WEF o absolutní kontrolu veškeré energie z uhlovodíků a represe živočišné a rostlinné výroby udusí lidské inovace tím, že nejprve připraví obyvatele Západu o jejich schopnost produkovat potraviny. WEF svou politikou zrazuje tisíciletí západního civilizačního pokroku tím, že nahrazuje respekt k individuální volbě a svobodné vůli řízením lidské činnosti shora dolů pomocí tupých nástrojů síly a nátlaku. WEF je nesporně motivováno proti lidstvu, protože agenda WEF ke každému individuálnímu lidskému životu přistupuje jako k pouhému kolečku, s nímž lze volně manipulovat a které je jen součástí centrálně řízeného společenského stroje. Když budou občané Západu zredukováni na pouhé jedničky a nuly, které budou v zájmu lepší budoucnosti tříděny a manipulovány sociálními programy WEF, tak možná budou poslouchat, ale nic nového nevytvoří. Zatímco osobní svoboda pustila z řetězu lidskou mysl a vytvořila ohromnou prosperitu Západu, snaha organizace WEF vytvořit centrálně řízený ekonomický systém zničí práva, potlačí kreativitu
a výsledkem bude chudoba a novodobé nevolnictví mas. Zdá se, že činitelé VEF jsou ve skutečnosti odhodláni využít kombinaci pandemií, hladomorů a strachu k centralizaci světové vlády do svých rukou. VEF a jeho globalističtí spojenci slibují občanům Západu utopii, zatímco jejich cílem je přesvědčit obyvatele Západu, aby se mnohého vzdali a rozhodně si vystačili s méně věcmi. Stejně jako u každé podobné lži, která kdy byla vyřčena ve snaze ospravedlnit uzurpaci moci, se to lidem z VEF nepodaří. Ostatně žádné společnosti nebylo nikdy slíbeno více než v ústavě SSSR, přijaté za Stalinovy vlády v roce 1936, a žádná ústava nikdy neskončila tak žalostně. Navzdory svým tvrzením o opaku, formální souhrn cílů a hodnot VEF by lidskou svobodu, společenskou mobilitu a možnost dosažení bohatství záměrně oslabil. A tyto věci by přitom v jiné době byly právem považovány za skutečný liberální pokrok. Přestože VEF a jeho přidružené organizace tvrdí, že zachraňují planetu, tak jejich snahy se zdají být především hanebným plánem na to, jak planetu ovládnout. Čistá energie je konec konců především kontrolovaná energie a čím více bude energetika řízena centrálními vládami, tím více se kdysi volné trhy změní na centrálně kontrolované. Když bude každý potenciální podnikatel ještě předtím, než začne vyrábět něco nového, muset nejprve získat povolení k odběru elektřiny, tak bude bez požehnání ústředních orgánů bez šance. Pokud je veškerá výroba považována za hrozbu pro planetu, tak žádný nezávislý podnikavec nemůže inovovat a budovat bohatství bez toho, že by nejprve získal souhlas vlády. Pokud bude spotřebitelům zakázáno kupovat předem neschválené zboží, tak se volné trhy promění v kontrolované trhy. Dovedeme-li tento trend k svému logickému až komunistickému závěru, tak soukromé vlastnictví bude stále více v rozporu s cíly státu. Již dnes vidíme zlověstné podvracení soukromého vlastnictví pomocí takzvaných norem ESG, Environmental Social Governance, používaných k despotické manipulaci s průmyslem a volnými trhy. Trhy jsou lépe ovladatelné, když dobře funguje kontrola nad informacemi, a proto můžeme očekávat, že čím bude mít větší ekonomický dopad nejistota zaviněná manipulacemi s trhem, tím budou víc utaženy šrouby cenzury. Jeden známý americký ekonom například nedávno zjistil, že jeho výzkum, publikovaný na sociálních sítích, byl na Facebooku ověřen a opraven podporovateli současné americké vlády, kterým se jeho závěry nehodily do krámu. Ekonom ve svém příspěvku totiž správně argumentoval, že americká ekonomika vstoupila do recese. Tam, kde je ohrožen volný trh, je nevyhnutelně ohrožena i svoboda slova. Jednotlivé výdobytky liberalismu nelze snadno oddělit od politiky, aniž by to liberalismus nevyhnutelně zničilo. Dnes se řeší klimatická změna,
COVID-19 a udržitelné dodávky potravin. Ale zdá se, že žádný z těchto problémů není ničím jiným než kampaní na oklamání mas. Vždy to vypadá pouze jako jednorázová výmluva, mající přesvědčit obyvatele Západu k předání moci a kontroly nad sebou malé kabale elit. Stále více se zdá, že jediným politickým cílem, na kterém opravdu záleží, je přesvědčit lidstvo o tom, že volný trh nevyhnutelně povede k nějaké apokalypse. Může to být ten nejďábelštější trik, jaký kdy ti, kdo mají moc, používají proti těm, kteří vůbec žádnou moc nemají. Strach je dnes odborně používán jako mučící nástroj k přesvědčení obyvatel Západu, aby se dobrovolně vzdali vlastní svobody. Nevinná mantra šeptaná do jejich uší je jednoduchá. Věřte nám, lidé, my vás zachráníme. Důsledek však bude mnohem zlověstnější. Pro vaše vlastní dobro musíte být donuceni užívat si své řetězy. Všimněte si, že pokud chce WEF uspět ve své snaze kontrolovat veškerou lidskou činnost, tak musí nejprve zničit suverenitu národních států. Proč? Protože, jak bylo uvedeno výše, liberální země, které vyznávají svobodu slova, svobodu myšlení a podnikání na volném trhu, podporují inovace a generují velké bohatství. Jakákoliv země, která nebude zatížena tržními omezeními WEF, bude s největší pravděpodobností nadále prosperovat, zatímco ty, které se zapojí do velkého resetu, budou s největší pravděpodobností chřadnout. To je důvod, proč západní politici tak tvrdě spolupracovali, aby prosadili své návrhy obsažené v agendě Build Back Better bez ohledu na názor voličů. Bohaté svobodné země jsou hrozbou pro nový světový řád WEF. Pokud je k ovládání narativů nutné přijmout cenzuru, tak je to OK. Pokud musí být občanům pod rouškou zdravotní nouze odepřena svoboda pohybu, tak je to OK. Pokud musí být za účelem zastrašení demonstrantů obstaveny jejich soukromé bankovní účty, tak takové hrozby jsou přijatelnou cenou pro zajištění poddajnosti. Plány WEF na řízenou ekonomiku tak záměrně ničí výdobytky mnoha staletí liberálního pokroku. Političtí vůdci dnes táhnou Západ do minulosti. Nejdříve zmizí individuální svobody, pak se vypaří inovace, největší ekonomický motor ze všech. A nakonec se bohatství vrátí výhradně do rukou malé menšiny vládnoucí třídy. Takzvané vládnoucí třídy. Toto je budoucnost, kterou Světové ekonomické fórum vzývá jako pokrok. Ne, to není pokrok. To je recept na zbídačení a zotročení lidstva. Takže to byl článek z Gatestone Institutu, který vyšel 17.8.2023 a napsal ho G.B. Shork, který píše o politice a společnosti.
Nyní si pustíme pár písniček a podíváme se na další zajímavý článek z téhož informačního webu. Doslovná rivalita mocenských skoro vlád. Duše tu každodenně svazáci prodají, se ráze natěšeně na obdiv dávají. Prostý mír duchem zdá se, kdo sdílí obavu, držet se má. Nedělejte z nás vody a chlastejte si rum. Jednotit a tmelit, oko až zaslzelo z vašich hereckých jelit. Budu se opakovat a snad Bůh dovolí, hlavně se napakovat, kážou před kostely. K čemu jsou instituce a zády hrdinům, když tyhle revoluce patří jen zlosinům. Všechno, co chceš, můžeš získat, budeš tu spokojený. Svině za kamarády lehce z píska, seš ten vyvolený. Rozumy druhých, tlačí se ti do hlavy, navždy zatracen. Je ten váš život bez cti a odvahy. Falešnej svět plnej falešných lidí. Falešnej svět, co do huby si neví. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to zresta. Buduje v nás nenávist duše, na místo snažení plivání je dojde z nás. Strojený úsměvy na oko mračení, snaží je tady krás. Než něco tvořit, natož pak hodnoty,
necháváte se zmást. Hníte si blaze v tom bahně z prostoty. Falešnej svět, plnej falešných lidí. Falešnej svět, co tu huby si nevidí. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to strestá. Falešnej svět, plnej falešných lidí. Falešnej svět, co tu huby si nevidí. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to strestá. Je to falešnej svět. A jsme zpět u Gatestone institutu a máme zde článek, který vyšel 16. srpna 2023, tedy předevčírem, a napsal ho Raymond Ibrahim pod názvem Globální pandemie – znásilňování křesťanek džihadisty. Podle nové studie je celosvětově počet sexuálních útoků a znásilnění křesťanek na historickém maximu, a to zejména v muslimských zemích. Open Doors, organizace hájící lidská práva, která sleduje globální pronásledování křesťanů, nedávno zveřejnila zprávy zkoumající, jakou roli hraje v pronásledování křesťanů pohlaví. Jedna z těchto zpráv, Web of Forces, The 2023 Gender Report, řadí země podle genderově specifické náboženské persekuce a ukazuje, jak pohlaví oběti ovlivňuje její pronásledování. Zpráva uvádí, křesťanské ženy a dívky se celosvětově často ocitají ve zvláště složité síti rozmanitých zranitelností, nejenže jsou zranitelné jako křesťanky, ale jejich genderově podmíněné zranitelnosti se překrývají a vzájemně se ovlivňují ve větší míře než u křesťanských mužů a chlapců v podobné situaci. Jedná se o prostředí, kde všechny ženy zažívají znevýhodněné postavení před zákonem a ve společnosti všeobecně a diskriminaci kvůli svému nedostatečnému vzdělání a zvýšenému riziku chudoby. Tyto četné zranitelnosti se navzájem sčítají. Náboženské pronásledování využívá existenci těchto mnoha vzájemně se propojujících sil, které prohlubují škody napáchané na jednotlivých ženách a dívkách, jejich rodinách a komunitách. Pět hlavních druhů útlaku, které křesťanky zažívají, jsou za prvé sexuální násilí, za druhé nucený sňatek, za třetí fyzické násilí, za čtvrté uvěznění mužskými rodinnými příslušníky a za páté psychické násilí. Ačkoliv je všech těchto pět druhů útlaku často propojeno, tak zdaleka nejběžnějším a nejrozšířenějším druhem útlaku je sexuální násilí na křesťankách kvůli jejich víře. Zpráva zdůrazňuje, že sexuální násilí kvůli víře je zaznamenáno jako riziko pro křesťanské ženy a dívky v 86% zemí z 50 zemí, kde jsou křesťané obecně nejvíce pronásledováni. Sexuální násilí
je nadále nejpreferovanější formou násilí a zaměřuje se na křesťanské ženy a dívky po celém světě. Fyzická a psychicko-emocionální závažnost sexuálního násilí je značná a dobře prostudovaná. Jeho účinnost je násobena také nesčetnými škodlivými důsledky, které z něho plynou. Síť přitěžujících faktorů zvyšuje jeho dopad a může vést ke ztrátě přístřeší, zdrojů obživy, budoucích příležitostí a komunity. Z 20 zemí, kde má gender největší vliv na pronásledování křesťanek, má 18 buď muslimskou většinu, nebo má významnou muslimskou populaci. Dalšími dvěma jsou Indie a Kolumbie. Těchto 20 je seřazeno takto. Za prvé Nigérie, za druhé Kamerun, Somálsko, Súdán, Sýrie, Etiopie, Niger, Indie, Pákistán, za desáté Mali, Írán, Mozambik, Eritrea, Burkina Faso, za 15. Středoafrická republika, Afghánistán, Demokratická republika Kongo, Kolumbie, Egypt a za 20. Tunisko. Následuje krátký popis situace v reprezentativním vzorku afrických, arabských a asijských zemí. Nigérie. Křesťanské ženy a dívky jsou znásilňovány, nuceny k sexuálnímu otroctví, unášeny pro výkupné nebo zabíjeny. Únosy se pravidelně používají k vylidnění území ovládaného křesťany a zbídačení křesťanských rodin. Nejčastěji se stává, že jsou křesťanské dívky uneseny a je známo, že s nimi obchodují radikální islamští vůdci za účelem nucených konverzí a nucených sňatků. A to se týká dokonce i žen, které jsou již vdané. Emíři v poslední době poskytují zvláštní krytí únoscům nezletilých dívek. Tyto dívky od nich přejímají přinutí je konvertovat k islámu a poté je provdají za ochotné muslimy, kteří nezletilé často znásilní za účelem jejich oplodnění. Emíři se chovají jako otcové těchto dívek, zatímco jejich biologickým rodičům je přístup k nim odepřen. Když se rodiče snaží své dítě zachránit, běžně čelí odporu komunity, policie a justice, kdy všichni svorně tvrdí, že manželství je legitimní podle islámského práva a dívka přece přijala islám. Kromě toho, že byly vdané, byly dívky unesené, militanty údajně používány také jako sebevražedné atentátnice, lidské štíty nebo jako páka při jednáních s vládou a jejich rodinami. Násilí na ženách se také používá jako zbraň proti křesťanům. Stává se, že křesťanští muži a chlapci jsou donuceni se dívat, jak jsou jejich manželky, matky, dcery a sestry před nimi znásilňovány a unášeny. Toto způsobuje křesťanským mužům hluboká traumata a pocity bezmoci, protože mají pocit, že by je měli být schopni ochránit. Sýrie. Křesťanské ženy a dívky jsou na veřejnosti pravidelně obtěžovány a ve veřejné sféře jsou diskriminovány. Některé jsou dokonce záměrně svedeny s cílem je konvertovat k islámu. Stává se, že muslimský obchodník přednostně obslouží ženu v hidžábu
a ženu s křížkem na krku nechá čekat a případně jí i zvýší ceny. Křesťanské ženy a dívky také uvádí, že na ulici na ně lidé plivou a jsou diskriminovány na pracovišti. Křesťanky jsou nejzranitelnější vůči pronásledování v oblastech kontrolovaných islamistickými skupinami. Násilí na konvertitkách, zejména na těch, které mají muslimské kořeny, může pramenit i z jejich vlastních rodin a komunit. Somálsko. Mladé ženy konvertující ke křesťanství jsou stále jednou z nejzranitelnějších skupin. Běžně bývá žena podezřelá z křesťanství, ponižována na veřejnosti, držena v přísném domácím vězení, znásilněna, unesena, násilně provdána za radikálního šejka nebo zavražděna. Je například znám případ dívky, která konvertovala ke křesťanství a její rodina to zjistila. Následně ji zavřeli v jejím pokoji a 6 měsíců ji drželi připoutanou k posteli řetězem. Vysvobození se jí dostalo, až když se jednomu jejímu souvěrci podařilo jí přijít na pomoc. Pokud je nová křesťanka již vdaná, tak bude pravděpodobně rozvedena a děti jí budou odebrány, aby dostali islámskou výchovu. Pákistán. Křesťanské ženy a dívky jsou vystaveny riziku sexuálního násilí ve veřejné sféře, včetně pracovišť a škol. Mnohé z nich jsou služebné nebo uklízečky a jsou terčem sexuálního vykořisťování. V současnosti je docela normální znásilňovat křesťanské děti. Některé byly znásilněny dokonce již ve věku 3 let. Psychické traumata a zneužívání pokračuje, i když je někdy zaznamenána snaha unesenou dívku vrátit. Jedna křesťanka spáchala sebevraždu kvůli zneužívání a sexuálnímu obtěžování, nedbalosti úřadů a náboženskému útlaku. Mnoho rodin už své dívky nikdy neuvidí, částečně také proto, že úřady jen zřídka podniknou smysluplné kroky, aby postavili pachatele před soud. Právní systém v těchto případech mladých žen opakovaně selhává. Mnohé jsou ve věku 8 až 18 let uneseny, znásilněny a provdány za starší muže, některým je víc než 50 let. Existují také zprávy o pohlavním zneužívání křesťanských chlapců. Odborníci uvádějí, že případy znásilnění a vražd mladých chlapců jsou v Pákistánu na vzestupu. Jemen. Konvertitka ke křesťanství může být izolována v domácnosti, fyzicky a duševně týrána a případně dána za manželku oddanému muslimovi, znásilněna nebo dokonce zavražděna, aby tak byla obnovena čest kmene a rodiny. Křesťanské ženy a dívky také riskují, že budou sexuálně zneužívány povstaleckými milicemi díky konceptu Anfal, arabsky kořist, který umožňuje, aby bylo s nemuslimy za určitých okolností zacházeno jako s otroky v rámci válečné kořisti. Korán, Sura al-Anfal. Podle místních expertů provozují tyto skupiny v zemi prostituci. Čad. Křesťanky v Čadu čelí za svou víru násilnému i nenásilnému pronásledování a jsou zranitelné vůči sexuálnímu násilí ze strany islámských ozbrojenců. Ženy a dívky, které byly znásilněny a oplodněny, obvykle
prožívají neustálé psychické utrpení a mají nízké sebevědomí. Traumatizované oběti znásilnění někdy vnímají své děti jako trvalou připomínku zločinu, který na nich byl spáchán. Místní zdroje uvádějí, že ani jejich okolí s nimi nesoucítí a považuje je za poskvrněné. Egypt. Křesťanky jsou obětmi groomingu, znásilňování, nucených konverzí a nucených sňatků. Policie mnohdy spolupachatelem nebo je naprosto apatická a mnoho žen zůstává nezvěstných. Psychologická daň je vysoká a mnoho žen žije ve strachu. Demokratická republika Kongo. Křesťanky jsou zranitelné vůči únosu, znásilnění, obchodování s lidmi a sexuálnímu otroctví, zejména ze strany ADF, Spojené demokratické síly, což je islamská teroristická skupina. Ženy a dívky jsou znásilňovány, nuceny se provdat za bojovníky ADF. S jinými se obchoduje a mnohdy jsou tyto ženy a dívky zavražděny. Mnoho křesťanek, které byly ušetřeny, je údajně drženo jako určitý druh trofeje. Tyto nucené sňatky se často týkají nezletilých dívek, protože zdroje uvádějí, že postarší muslimové preferují mladé křesťanské dívky. Saúdská Arábie. Znásilnění a sexuální útoky jsou v Saúdské Arábii běžnou zkušeností pro tisíce zahraničních, zejména asijských a afrických, služebných po celé zemi, které jsou křesťanky nebo vyznávají jinou neislámskou víru. Tyto ženy jsou běžně zneužívány a prakticky je s nimi zacházeno jako s otrokyněmi. Tunisko. Vzhledem k tomu, že konverze od islámu je zakázána, konvertitky čelí velkému pronásledování, pokud je jejich nová víra odhalena. Mohou být bity, vyhanány z domova, drženy v domácím vězení nebo jim je vyhrožováno znásilněním a smrtí. Pokud je konvertitka vdaná, bude pravděpodobně rozvedená bez jejího souhlasu, budou jí odebrány děti a bude jí odebrána jakákoliv finanční podpora. Některé křesťanky byly kvůli sporům souvisejícím s jejich novou křesťanskou vírou na delší dobu odloučeny od svých dětí. Spojené arabské emiráty. Konvertitka ke křesťanství čelí obrovskému tlaku ze strany své rodiny, aby konvertovala zpět k islámu. Pokud to neudělá, může být povolán imám, aby ji přesvědčil o jejím hříchu, nebo ji její rodina může držet v domácím vězení. I kdyby se s ní chtěl oženit křesťan, tak se sňatek neuskuteční, protože ženy, které se narodily v muslimské rodině, mají právně zakázáno si vzít nemuslima. Co se týče křesťanek, které jsou provdané za muslima, tak v případě rozvodu připadnou děti dle zákona muslimskému otci. Domácí služky pracující v Sae často čelí sexuálnímu obtěžování a často s nimi zaměstnavatel zachází jako s otrokyněmi. Tyto znepokojivé trendy ukazují především to, že notoricky známé sexuální zneužívání, kterého se islámský stát ISIS dopouštěl na křesťankách, jezídkách a dalších ženách z nemuslimských menšin, o němž jsme byli hned ujišťovány, že toto nemá nic společného s islámem, je ve skutečnosti nedílnou součástí muslimských společností
A nezáleží na tom, zdali je to společnost bohatá nebo chudá, nebo zdali je africká, arabská a nebo asijská. Raymond Ibrahim je autor knih Defenders of the West, Sword and Scimitar, Crucified Again and the Al-Qaeda Rider. Významný spolupracovník Gatestone Institute, sponzorovaný nadací Shilman Foundation a spolupracovník nadace Judith Rosen-Friedman při Middle East Forum. Takže to byl další velice důležitý a zajímavý článek, který byl publikován, jak už jsem řekla, 16.8.2023 na Gatestone Institutu. A nyní opět pár písniček a budeme pokračovat v tématu. V zemi křesťanů mešita stojí, ať mi někdo z vás na to odpoví. Proč kostel nestaví v arabských zemích a proč země má všude je pro smích. Je to prokletí, cítím se v zajetí mediálních lží a strachem o děti. Nebudu ti lhát, i ty se budeš bát, až v burce budou stát a modlitbu svou zvát. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, zastavme šílenství. Cítím se podveden, když ti, co vedou zem, diskutovat chtěj s arabským vrahem. Xenofobní strach pije na poplach, řeknu jen pár vět, nechci multikulty svět, kde nenávist je cnost a vražda poslušnost, kde ukamenujou klidně ženu tvou, tam kde trhavinou pravdu určujou, tam roste černej květ s názvem Mohamed. Cítit se budou v právu, ty v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, jen o to snahu žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, jen o to snahu zastavme šílenství. Na zastávce postávám a sleduju ten děj. Z procitnutí dostává mě cizineckej rej. V autobusu dojem mám pak, že to nejsem já. Kdo se tady jako doma cítit má, říkám si, kdyby táta ještě žil, viděl to, co já, zrak by se mu zamlžil a slyším, jak povídá. Říkal by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla zem, kterou jsem já jen pro tebe ubránit neuměl. Tak si k větvím zaskočím pro cigaretka. Kousek vedle je hněčí, oni kebaby stá. Černoch mě pak za rohem slevu vnucuje.
bordelu, kde Aziatka Katě stahuje, říkám si, kdyby táta ještě žil, viděl to, co já, zrak by se mu zamlžil a slyším, jak povídá, říkal by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla zem, kterou jsem já jak pro tebe ubránit neuměl. Moji drazí přátelé, zvědavě se ptám, kolik barev na těle ještě nepotkám, kde se berou, odkud jsou a kam spěje má zem. V Čechách jsem se narodil, ale jsem tu cizincem, říkám si, kdyby táta ještě žil, viděl to, co já, zrak by se mu zamlžil a slyším, jak povídá, říkal by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla zem, kterou jsem já jen pro tebe ubránit neuměl. Pustím převzatý pořad z YouTube Tomia Okamury, kdy mluví o tom, že přibývá násilných činů ze strany Ukrajinců. Kvůli nezvládnuté proimigrační politice Fialovy vlády přibývá násilných útoků ukrajinských migrantů vůči českým občanům.
Odmítáme za SPD plošné prodloužení pobytu ukrajinským migrantům u nás. V posledních dnech přibývá násilných útoků ukrajinských migrantů na české občany. Jen minulém týdnu došlo ke dvěma brutálním sexuálně motivovaným trestným činům spáchaných Ukrajinci na českých ženách, a to v Plzni a v Praze. Jednalo se o znásilnění a pokus o vraždu. A bohužel musím dodat, že těchto činů bude přibývat, protože Fialova vláda ani ministr vnitra Vít Rakušan nemají vůbec nic pod kontrolou a naopak tuto neřízenou migrační vlnu z Ukrajiny podporují a sami iniciují. Takže bohužel nás nečekají s Fialovou vládou dobré časy a já jsem předtím už před rokem varoval. A připomeňme také i nedávné zabití českého občana ukrajinským migrantem v Brně. Situace okolo ukrajinské migrace do České republiky se Fialově vládě začíná vymykat z rukou. A jak jsem říkal, upozorňoval jsem na to jako jediný od začátku už od loňského jara, že to bude průšvih. Současná migrace z Ukrajiny je nekontrolovaná a většina příchozích není ohrožena válkou. To je patrno i z toho, že velká část z nich se pravidelně vrací na Ukrajinu i na dovolenou. Fialová vláda touto situací, kterou v České republice způsobila, tak ohrožuje vnitřní bezpečnost a jsou to důsledky masové migrace do České republiky. A je to kombinace neschopnosti vlády právě v oblasti vnitřní bezpečnosti a samozřejmě důsledků té migrace, kterou Fialová vláda nekriticky podporuje a iniciuje. Část těchto migrantů jsou evidentně demoralizované živly. Stejně tak vláda podporuje nelegální migraci do Evropy z Asie a Afriky, kdy ministr vnitra Vít Rakušan hnutí STAN se souhlasem premiéra Petra Fialy z ODS podpořil nový migrační pakt EU, který je založen na takzvané povinné solidaritě anebo placení každoročního výpalného ve výši 500 000 korun za každého nepřijatého migranta do rozpočtu EU. A znovu říkám, součástí toho migračního paktu EU jsou i kvóty na přijímání afrických a islámských migrantů. Je to opravdu děsivá budoucnost, kterou nám připravila Fialova vládní pětikoalice. Hnutí SPD říká jasné ne nelegální migraci do České republiky. Prosazíme nulovou toleranci nelegální migrace do České republiky. A říkáme jasně, že jsme proti neodůvodněnému návrhu na plošné prodloužení dočasné ochrany a strpění pobytu Ukrajinců do března roku 2025 na našem území. K tomu opravdu není důvod. Tato země patří českým občanům, nikoli cizincům. A povolení k pobytu na území České republiky není možno podle našeho názoru dávat takto plošně, ale je potřeba to posuzovat individuálně. Zároveň požadujeme, aby cizincům, kteří jsou u nás pravomocně odsouzeni za jakýkoliv trestný čin, bylo ukončeno povolení k pobytu v České republice a aby byli po odpykání trestu vyhoštěni. Vláda zcela nepokrytě říká, že její podporou je podpora současného ukrajinského režimu zvyšujícího utrpení ukrajinského lidu. A to je pro hnutí SPD nepřijatelný postoj. My odmítáme válku, odmítáme financování dalšího zabíjení na Ukrajině. My prosazujeme mírová jednání, mír a prosperitu. Nechceme válku a bídu. Toto byla nahrávka z tohoto týdne, jak jsem již řekla, na YouTube Tomia Okamury, předsedy SPD. No a co se tak píše dnes, 18.8.2023, například v Parlamentních listech? Zde se nám nabízí téma, které krásně navazuje na to, co jsme právě slyšeli. Takže nyní čtu z Parlamentních listů článek z 18.8.2023. Název: Rakušan. My vám nemůžeme říct, že to spáchal Ukrajinec. Pak to použije Okamura. Perex. Ministr vnitra Vít Rakušan, STAN, po vlně kritiky a přibývajících dotazů vysvětluje, proč po násilných činech ze strany pachatelů z Ukrajiny
nezděluje jejich národnost. Uvádí, že mu to ukládá zákon s cílem mimo jiné zamezit nenávistné komunikaci, jakou podle něj předvádí šéf hnutí SPD Tomio Okamura. Rakušan na svém Twitteru zveřejnil dotaz občana Prahy, který se jej jako řada dalších tázal, proč policie, případně přímo ministr Rakušan, tak úzkostlivě tají národnost pachatelů. Šéf rezortu vnitra se jal vysvětlit, že se nejedná o žádné jeho osobní rozhodnutí, ale ukládá takový postup zákon, konkrétně paragraf 8a trestního řádu. Národnost pachatele zpravidla s trestnou činností nijak nesouvisí a policie ji zveřejňuje jen v případě, že může přispět k dopadení pachatele. Obecně policie zveřejňuje informace tak, aby eliminovala sekundární viktimizaci oběti a aby informace nepřispívala k dalšímu páchání trestné činnosti, třeba násilí proti skupině obyvatel, píše na svém tweetu. Ministr vnitra poté ukázal, že po dvou napadeních žen Ukrajinci se ukazuje, že to, co zákon ukládá, má své opodstatnění, že to není zbytečné opatření, o tom svědčí chování řady lidí poté, co se taková informace dostane neoficiálně ven. Nenávistná komunikace pana Okamury a spol. Je přesvědčivým argumentem proto, že taková informační zdrženlivost je zcela na místě, dodává Rakušan. Do problémů se Rakušan dostal, když po těchto násilných činech páchanými Ukrajinci, kteří jsou obviněni za znásilnění, vyjadřoval ke kolektivní vině. Naším cílem je, aby se v České republice cítil bezpečně opravdu každý, bez ohledu na národnost, pohlaví a podobně. Zásadně proto odmítáme princip kolektivní viny, za každý konkrétní čin nese odpovědnost jedinec, který čin spáchal, pronesl v týdnu před novináři ministr vnitra Rakušan. No a když už tady mluvíme tedy o těch cizincích, o imigrantech, tak se musíme samozřejmě ještě podívat do Itálie na web italského ministerstva vnitra. Takže vážení posluchači, v Itálii od 1. ledna 2023 do dnešního rána 8. hodiny raní jsme na čísle 102 973 nelegálních migrantů, kteří se dostali přes moře do Itálie a tím pádem tedy i do Evropy. Co to znamená, si můžeme každý z nás domyslet. Pro porovnání s minulým rokem za toto období se dostalo do Itálie 50 022. A v roce 2021 35 035 nelegálních migrantů. Podíváme se na data denního nárůstu neboli denního připlouvání. Takže tady můžeme například citovat poslední týden, dejme tomu, vezmu to od 10. Vememe to od 10. Takže 10. 1706, 11. 1152, 12. 1472, 13. 993, 14. 893, 15. 593, 16. 630, 17. 969 a 18. je tady napsáno 351, ale je to k 8. hodině raní, takže samozřejmě zítra to
číslo bude jiné. My ho uvidíme ale až v pondělí, protože v sobotu a v neděli se ty data nepublikují. Takže jak jsem již v minulý týden říkala, minulý měsíc v červenci naprostá katastrofa, jen za ten jediný měsíc připlulo 23 628 nelegálních migrantů přes moře do Itálie. Je 18.8.2023 a data k dnešnímu ránu za tento měsíc, za srpen, vykazují číslo 13 826. Takže to je opravdu neskutečné. No a tabulku nám vede Guinea, potom Costa d'Avorio, tedy pobřeží slonoviny, Tunisko, Egypt. Kolik z vás je na dovolené zrovna v Tunisku nebo v Egyptě, nebo vaši známí? To je na třetím a na čtvrtém místě, co se týče počtu nelegálních migrantů do Itálie přes moře. Pak je Bangladeš, Pákistán, Burkina Faso, Sýrie, Kamerun, Mali a další. 102 973. Tak to je teda opravdu rána. No, vážení milí posluchači, nyní vám při pátku pustím trošku hudby, než začne další pořad Svobodného rádia. Kad i generál naplní sál, už si pro tebe jdou s třetí světovou. Teď si na kolenou a střely nad hlavou, ti tiše zaspívají brzy na viděnou. Tak řekni, proč mám umřít, co jsem udělal, jen proto, aby na tom někdo vydělal. Na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem, na vině jsou, na vině jsou, děla krmí žrádlem, na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem, na vině jsou. Co je dobré a zlé, musíš rozhodnout, slova psychopatů prohlédnout. Žízeň po násilí, absence svědomí, střed s realitou, pád do bezvědomí. Křičíme sami v sobě, keců bylo dost, jakou nám připravili skvělou budoucnost. Na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem, na vině jsou, na vině jsou, děla krmí žrádlem, na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem, na vině jsou. Hodnoty západní hrdě povyšují nad ostatní dobývání cizích území a drancování popravy otroků, ať jsou varováním. Dost bylo poroučení, strachu, mučení, každý má právo na své sebeurčení. Do boje jdou, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem, do boje jdou, do boje jdou, děla krmí žrádlem, do boje jdou, do boje jdou, mají.
symboly nacistů se znovu objevují a vnuci poražených růžky vystrkují. Píseň vítěznou předčasně prospěvují a lekci poučnou si brzy zopakují. Strčte si rétoriku války ubohou, vojáci na všech frontách vlastní bratři jsou. Do boje jdou, do boje jdou, maj smlouvu s ďáblem, do boje jdou, do boje jdou, děla krmí žráblem, do boje jdou, do boje jdou, maj smlouvu s ďáblem, do boje jdou. V dnešním zvráceném světě je touha po míru zločinem. Už ani korunu na zbraně, smrt a zabíjení. My dnes stojíme na hraně, mír a lásku není. Vláda chce válku, my chceme mír. Vláda chce válku, my chceme mír. Máme šílence ve vládě, stali jsme se kolonií. Máme vojáka na hradě, snad nás nezabijí. Vláda chce válku, my chceme mít. Vláda chce válku, se jen můžou smát. Všichni se kolem ptají, jak můžou v noci spát, když na rukou krev mají. Vláda chce válku, my chceme mít. Tažení. Brzy se pánům vymstí, lásku nemůžou porazit zbraní a nenávistí. Vláda chce válku, my chceme mít. My chceme mír.